Psychiatr doktor Radkin Honzák je se mnou ve studiu teď 7 minut po 9. hodině, tak přeji pěknou středu. Dobrý den. Dobrý den. Dodatečně všechno nejlepší k vašemu životnímu jubilehu. Děkuji, děkuji moc. A dovolte mi vyvrátit jednu z prvních vět filmu nebo dokumentárního filmu, kdo tady byl Šárky Mike Snerve o vás, protože vy vzpomínáte na krysaře a říkáte, že jsem nikdo, jsem nic, a jsem méně než nikdo. Lidé mě daleko raději vidějí odcházet, než přicházet. A já si teda zrovna myslím, že chlapa jako vás s širokým úsměvem a několika fóry lidi daleko radši vidějí přicházet. Já nevím, přece jenom pořád ten psychiatrický odér jako kolem mě krouží, takže lidi z nás, pokud nás <kly> neznají blíž, tak stejně jako ty blázni, ty jsou pro srandu a šílenci pro strach, tak my jsme jim tak dílem pro srandu, ale dílem pro strach. A já jsem tuhle seděl s takovou, s takovou dámou, která si šahla v životě až na dno a vyhrabala se z toho ze všeho ven. Právě tím, že zakopla o tu psychiatrii nakonec a já jsem se jí ptal, jak dlouho se štítila psychiatru a ona bez rozpaků řekla, že do, do, do té doby, než tedy poprvé vlastně ji tam dotáhli, dotáhli násilím. Takže já myslím, že ta destigmatizace psychiatrie jako oboru musí jít taky kolem nás i v té medicíně. A my v té medicíně nejsme zas tak Dobře zasazený, jako třeba ty kardiologové, že? Jasně, který jsou dneska víc než chirurgové. Um, já se ještě vrátím k tomu dokumentu, kdo tady blbne. Já jsem se dívala, jak uh, přehráváte část pohádky o princi, kterému smrdí nohy. A měla jsem takovou radost, že se dívám na člověka, kterému už je v 80 letech úplně jedno, co řekne a co udělá. Ale teď nevím, jestli to není jenom moje zdání. Ale no tak jednak. <laughs> tohle je, tohle je dědictví po mém dědečkovi a to já jsem tam musel dát. Jo. Ta hra. Ta, ta, hra, to, náš dědeček měl Alše Voloutkový divadlo a hrál, na, napřed nám hrál, pak jsme hráli my a Loutkový divadlo bohužel nakonec sežrali někde myši, ale eh, takže to, to, jako je... Eh, já mám e, úctu k tradici a myslím si, že některé věci mají jít dál, jo, protože třeba já učím na Albertově mediky a vzpomínám na to a kážu jim, že kdyby se jim přihodilo to tež, co mě, tak e, musí to poselství, který nám dal tenkrát pan profesor Patočka s prstem upřeným na tu, na tu um, albertovskou stráň tam nahoru, řval takovým patetickým hlasem, ne, aby vás napadlo obcovat i v této stráni. Tam nahoře byly koňské stáje a ta stráně plná tetanických spor. A stačí malá oděrka, tetanus je hrozná smrt. No, takže to, to je moje úcta tradice. tradici. Jestli já si říkám, co chci, já jsem, já nevěřím na statistiky. Jo. Já vím, co se s tím dá udělat. A jak říkal Churchill, jediný statistiky, který beru, jsou ty, který jsem sfalšoval sám a, já jsem si udělal, já jsem si udělal takový propočet a tam mi vyšlo pár let na zpátek. Tam mi vyšlo, že je tu jistá pravděpodobnost, ne moc velká, ale jistá pravděpodobnost tu je, že těch dní, co je přede mnou, je už míně, než těch, co za mnou. A tak jsem si řekl, že si je nebudu kazit. Jo. A myslím si, že tedy v podstatě, v podstatě to potom jako, jak říkal ten ty renčinový pajduláci, když začnete brát život jako muzikál, tak to je docela zajímavý a hezky. Vy jste to, pane doktore, možná neslyšel, ale já jsem kolegu Kuma no. naučila vtip o je Teď si držím jazyk, aby to znělo dobře. Vím, co mi na to řeknete, ale kam vy na to chodíte? My vždycky, když se potkáme, tak to je totální výbuch ne, já, všech možných hříchů. To sbíráme. Já si myslím, jak se dostanete do, do toho okruhu, kde si lidi posílají takovýhle blbosti, tak mě to chodí z několika zdrojů a já to teda cedím a posílám dál značně, značně korigovaný, protože ne každá ta blbost se hodí, ale. Já v podstatě skrz to, že nemám telefon, nebo ho prakticky nepoužívám, tak vezu veškerou agendu na, na internetu a, a, tím pádem jsem napojen vlastně na spoustu lidí a budete se <laughs> možná divit, ale největší, největší jaksi zdroj pro mě, nebo nejbohatší zdroj pro mě je Honza Pirk, jo. – To ten Profesor Pirk? – Ano, pan profesor By Pirk. – Vy mi vyprávěl v o Ne, ten ne, to, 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 mám, to mám z jiného soudku, ale d, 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 Honza posílá, posílá skutečně kvalitní materiály a ten, jak zas vidíte, odkaď to chodí, jo, tak skutečně má i kvalitní zdroje, tak to je, to je strašně příjemný. – Existuje něco jako psychiatrický humor? No, no jistě. Jak říká Čapek, humor není sranda. Humor je vidění věcí jakoby obráceným dalekohledem. A tak jako chudí rádi žertují o své chudobě a bolaví o svých bolestech, tak mocní neradi žertují o své moci, která se tímto způsobem jaksi mění. A v podstatě máte okruhy těch největších strachů, a to je medicína, tchyně, policajti a smrt, no. <laughs> Takže A protože my jsme, my jsme ty obávaný do jistý míry doktoři, že jo, tak jsou psychiatrický vtipy, bouchal to, sbíral, dokonce to vydal. A zase celá ta sbírka má tak čtvrtinovou kvalitu a ten, ten těch 75% je povl, ale e, běhá dost jak si vtipu o psychiatrech a, e, a o, i o pacientech a, a, je to takový to, určitě to znáte, to je už ze školy, jak uletěli ty papoušci a on chytil toho červeného. a toho zeleného tam nechal až do zraje. A, jo. a, a tak. A tak no. Může humor pomáhat, když ten člověk má skutečně nějakou diagnostikovatelnou psychiatrickou chorobu? No, tak. U deprese je to na kočku, jo. to ne nepomáhá. A to už říká pan profesor Vondráček, jo. brát depresivního pacienta na vesel hruje surovost hraničící se sadismem, protože tam se všichni smějí a on neví čemu a je mu tam ještě hůř. Hmm. Jo. A už Francis Bacon, vy můžete smích vyvolat několika způsoby, jo. Taková tutovka je rajský plyn, že jo, e, kysličník dusný, to, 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 to jako dlouho než přišli na to, že je to anestetikum, tak se tím bavili v jo. že prostě rozesmávali takový ty, tak rajský plyn je jedna cesta, lochtání je druhá cesta, ale už Francis Bacon eh, konstatoval, že lechtání eh, depresivního člověka nerozveselí ani nerozesměje. No a třetí cesta je humor a to je ta absurdita, že plus eh, okamžitě ten nadhled, jo, t to je ten aha moment je prostě to legrační na tom, to komický a eh, ten depresivní člověk není schopen toho nadhledu. A má i zpomalenou ty, ty kognitivní funkce. Takže ne, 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 ne. ne ale jako do celé ostatní medicíny to patří, protože posiluje imunitu, dělá mi relaxaci. Když se smějete, tak když se smějete tak, jak jsme to tady viděli před vysíláním, tak to Nemůžu máte, jak kdybyste, kdybyste zaběhla stavku, jo? protože ten organismus se úžasným způsobem okysličí, spadne koncentrace stresových hormonů jo? a sociálně, psychologicky to lidi zbližuje. Takže i když je jako emoce, jsou úmyslně od přírody nakažlivý, jo? smutek je nakažlivý, radost je nakažlivá. Je těžší lidi nakazit radostí než strachem, ale dá se to taky udělat a je to záslužný, protože ten <coughs> veselý organismus je <coughs> úplně jináčí než organismus steklej nebo ustrašený. Říká psychiatr doktor Radkin Honzák. Já si myslím, že za chvíli bychom mohli pokročit k praktické lekci. Myslíte ten vtip? <laughs> ne, myslím, že byste mohli posluchači naučit, naučit v úsměv. Můžeme tuto pozitivní informaci lekci. předat dál. <laughs> lekci Dušenová je úsměvu. Jednak bych, já sice nerad upozorňuji na konkurenci, jo, to není, není dobrý tak. ale kdo má výborný stránky, je Karel Nešpor který jako s tím smíchem pracuje taky. A Dichén, byl, Duchenne, profesor Duchenne byl francouzský e, neurolog, který žil a byl to velký kamarád Darwina. A tenkrát taky začali blbnout s elektřinou a on takovýma těma elektrickýma impulzama navozoval na mimických svalech různé grimasy a konstatoval, že když navodí nějakou grimasu, tak i ten pocit, který ten člověk dostane, jak si skočí z toho obličeje do toho vědomí a on ho prožívá. A e, takže mimo jiný zjistil, že, že když se usmíváme značka sír, tak zapneme jenom jenom ty svaly kolem úst, zatímco normální smích, zdravý smích má zapnutý i svaly kolem očí. A aby dohnal tedy ten sír až k očím, tak vymyslel tyštěnu v úsmě, což je taková grimasa, která se podová čemukoliv jinému než úsměvu, ale uvolní strašně ten Vemte si. On říkal tušku a já říkám celkem <coughs> jako s ohledem na různou kvalitu chrupu kapesník a vražte si ho mezi zuby a všímot. <coughs> Přitom. Tak, takže vlastně až úplně do koutku. No, kluvěd, e, Mám dohnat a jak se silně stisknou ty čelisti, tak naskočí i ty vrázky smíchu kolem očí a je to skutečně zázračný způsob, jak snížit ten zil když je taky jako člověk na měko a, a tak by, by tu slzu sl sl upustil a paní, já jsem taková citová, tak prostě zakousnou ten těch fest a kouknou se ještě na sebe do zrcadla, je to úžasné. <laughs> Říká doktor Radkin Honzák, Češi navštěvují lékaře Třikrát častěji, než je to v západní Evropě obvykle. Jsem si někde přečetla. Platí to i pro návštěvy psychiatra nebo psychologa? A já myslím, že už, už jo, protože přestala být ostuda, jak si mít deprese. Zatím je ostuda mít psychózu. Jo. Ale mít deprese už je mnobl. To, to už je do, dokonce in. jin. Kdo, ne, kdo neskáče a nejde antidepresiva, není Čech. Takže v podstatě my máme, my máme opravdu nabito. Jo. Když se budete dneska ucházet o to, aby vás nějaký psychiatr vzal, tak aktuálně akutně vás vemu na Centru krizové in intervence, ale na ambulantního psychiatra budete čekat tři měsíce co když mi do té doby. Co no ne, ne, tak to to centrum krizové intervence, výjde naproti, že? A nějak vás zásobí, ale e, jako je o nás, je o nás zájem e, taky. A, e, v podstatě tady je, tady, tady je taková strašná otázka z hlediska toho psychoterapeuta. Jo. Když vy budete mít, já to jako filozoficky, když budete mít závislého a nejistého pacienta a teď mu řeknete dě a asertivitu tak on vás poslechne, <laughs> tak je to vylečení. Není to vylečení. Eh, už Freud měl eh, takovou hezkou práci, která se jmenuje Analýza konečná a nekonečná. Jo. Takže některé ty pacienti, kteří eh, přijdou k nám, tak zjistí, že jsme asi. Eh, a ona půlka doktorů ještě je taky jediná osoba na světě, která je poslouchá, která se jim věnuje, která má o ně zájem. A která a, je nesoudí. A která je navíc k tomu nesoudí. Jo. A já si myslím, jak si u příležitosti blížících se Velkonoc, že bychom měli vzpomenout tedy k toho kázání nahoře, který říká, nesuďte, abyste nebyli souzeni, neboť jakým soudem soudíte, takovým budete i souzeni, jakou mírou měříte, takovou bude vám i naměřeno. Takže já si myslím, že tohle by strašně pomohlo, kromě toho humoru, který Pravda, to ego nám zmenší, jo, <laughs> jakmile, jakmile si, si dovolíte udělat, nechat udělat ze sebe srandu a ještě navíc potom sama ze sebe si udělat srandu, tak to ego už není tak nabubřelý. Ale e, tyhle dvě věci, že by pomohly k e, atmosféře ve společnosti. Bavili jsme se o tom, že deprese už je dneska porucha, která je společností uznávaná, e, chtěla jsem se vás zeptat, kdy jste naposledy viděl hysterickou obrnu nebo hysterický parox? No, to je... Hysterické obrny mám dvě. Dvě, jednu mám v ambulanci a je to obrna teda horní končetiny, pravý, to je taková částečná. A ta druhá to byla... To byla tak vás zamrzla dva roky stará tu my, Někde jsme byli na, na nějakém kongresu a přišla za mnou <coughs> ta mě, doktorka tamhle zdaleka, že tam mají tuhle tu paní, která už dva roky teda e, nevládne pravou nohou celou a tak jako se pajdá. A to, to je asi čtyři roky a celkem se to, to... ale velký hysterický záchvat už jsem neviděl, tak určitě 40 let. To je takové to prohnutí se do oblouku. No, začíná to křečema a končí to tím obloukem, kdy je ta osoba opřená patama a zátylkem a v podstatě jako luk takhle vyšponovaná. Já se na to ptám, protože se pořád mluví o tom, jak přibývá těch duševních poruch. A zase Ale... jiných ubývá. A, zase... a je to tak, že některých přibývá a některých ubývá? Nebo... Eh, no, asi, eh, já bych to řekl takhle. V 60. letech byl takový nesmírně chytrý židovský eh, psychiatr transkulturální Arikiev. Arikiev, který sjezdil eh, svět křížem krážem a všechny kontinenty, eh, to jeho pouť opravdu je krásná, eh. a všude. Všude bez ohledu na cokoliv geografický, ekonomický, rasový, jo, diktatury nebo demokracie, všude našel 1% lidí, kteří trpějí schizofrení a 5,5% lidí, kteří trpí takovou tou velkou depresí, který jsme tenkrát říkali melancholie. Jo. A zbytek označil jako folklor. A skutečně ty poruchy byly tak různé. Eskimáci měli vindigo. Vindigo byla kostra z ledu, která chodila a <hým> byla kanibalská, takže když vás vindigo kouslo, tak jsem mohla potom jít sežrat zase někoho jiného, e, nebo dhat, to bylo v Ázii, dělat koro. Koro to, to, to byl mužský strach, že penis se zanoří do dutiny břišního. A toto byly všechny ty funkční poruchy, které v podstatě reflektují tu tu. Uh, uh, špatnou situaci toho jedince, kdy ta emoce, nezvládnutá emoce určitým způsobem překročí hranice a toho člověka naprosto, emoce vůbec na nás padne vždycky, jo. A emoce je tělesný děj, to jako na to se zapomíná. Emoce je ryze tělesný děj, protože nás nastavuje k nějakému druhu pohybu. Emocio. A to, co, jak říká Damasio, emoce se odehrávají v divadle těla a jsou překládány do divadla mysli jako pocity. Jo. A ten pocit už je kombinovaný tak trochu s úvahou, tam už je trochu toho rozumového, ale ta emoce je čistě instinktivní řídící mechanismus a vy, když jste emočně naladěná, do radosti, jo? tak to je to tělo nejvíc harmonický. Když je to o strachu, tak je to naštelovaný na úprk, čili napětí svalový mobilizace, jo, ztrátová, protože je to nesmírně ekonomicky náročný, prchalo se před, uh, před medvědem, že jo, a ne před tím, že mi šéf řekne, ty jsi zase zkrátila hudbu. <laughs> <laughs> Nicméně, kdybych se vrátila k tomu no. dotyčnému cestovateli, tak bychom se dostali pořád zhruba na stejné procento závažných duševních Závažný chorob. duševních chorob. A teď, jak říká ten jeho následovník, ten <coughs> velký jaksi transkulturální psychiatr Kirmayer, Eh, všecko díky, on říká, eh, skrzevá besternalizaci a my říkáme globalizaci, se to všecko změnilo do takových těch nemastných, neslaných depresí a do eh, takzvaných funkčních poruch, kdy ta emoce se provalí tím tělem, ale není tam ještě velký patologicko-anatomický nález. Ty lidi bolí žaludek, ale nemají tam vřet. Jo? Ale bolí je to, protože to nemůžou zkousnout, jo, nebo se rozhodli, že se na to vykašlou a tak, tak bolí. mají průjmy. Jo, a... A, a tak, jo. I ta hysterická obrna byla jaksi vyjádřením toho, já nemůžu, jo. Nemůžu nic. A tím pádem jsem osvobozen, protože ta nemoc, jakmile se něco dostane pod nálepku nemoci, tak e, i když ty játra prochlastal, tak teď je nemocný a tak se staráme o něj jako o nemocného, jo. Chátrá naše společnost. A jestli chátra, tak mě zajímá. Proč jsme ještě neschátrali, když si od dob stále stěžujeme na chátrání, degradaci mravů a zhíralou mládež? No tak, zíralá mládež je, a e, mě tedy na e, zhíralé mládeži mě neděsí její zhíralost, ale její analfabetismus. E, my jsme seděli s mediky, s mediky, medičkami, a já jsem zjistil, že z těch 20 lidí jedna má takový jakousi povědomí o pohádce o Budulinkovi a lištičkách. A e, teď jsme dávali dohromady velikonoční příběh zase na terapeutické skupině se čtyřmi vysokoškoláky a dvěma praktikujícími křesťany. A nebej to, že jsem tam byl já, tak jsme to nedali dohromady. A e, já jsem si při té příležitosti vzpomněl, jak před asi čtyřma, pěti rokama, před Vánocema, já jsem takhle na té terapeutické skupině položil záludnou otázku, proč když ten Josef a Marie byli z Nazareta, tak proč šli do toho Betléma. Bylo dlouhé, ticho a pak řekla jedna holčička, asi tam měli lepší porodnici. <laughs> Takže... Takže t, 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 jako ta, ta pa kultura a ta, za, za mýho života vidím, vidím rozpad komunikace a určitý rozpad koheze, jako ta společnost nedrží dohromady. Já když jsem chodil do první třídy, tak jsme měli několik, několik dětí z jednoho, protože někdo z těch rodičů zakúkal v koncentráku, to bylo po válce ale měli jsme tam jedinou holčičku z rozvedeného manželství. Hmm. A dneska v podstatě, když se podíváte na ty školní děti, tak je to úplně, úplně norma, že tedy je, je to div, když má to dítě jenom dva rodiče. Takže to se mi, to se mi zdá jako jako uh, špatný v té tom, v tom, v té cestě společnosti. Vy říkáte, že společnost nedrží pohromadě. Kdy jsme se pustili? Nebo čím se to stalo? No tak čím se to stalo? Zaprvé zmizel tlak, Takže v tom, v tom 89. se uh, jaksi zvedla, zvedla oponatý nesvobody a Vemte to, že dvě třetiny lidí svobodu neunesou. Jo. Ty, ty absolutně potřebujou jakýkoliv, jak, jak ty čapkově ovce, který říkají třeba na jatka, ale hlavně, že nás vedou. Jo. A tohle to v podstatě je atmosféra, která, která byla převácovaná tou technologií. A před tou technologií varoval už Heidegger v 60. letech, kdy zdaleka to nemělo tyhle obrátky, co to má dneska, kdy ta technologie naprosto učaruje ty mladé generaci, že oni nejdou hrát fotbal, ale sedí u... u Neříkej obrazovka, říká se monitor, monitor. <laughs> sedějí u monitoru a hrajou střílečky. Jo. Takže to, to, to si myslím, že jsou takový ty hlavní prvky, které přispěly k tomu, že ta společnost nedrží pohromadě. Naposled, co já vím, držela společnost pohromadě, když se hrálo v Nagánu hokej. Pojďme na otázky našich posluchačů. Prosím, muci, vyřiďte hostu, že i když jsem těla ochrnutá, teď mi právě potvrdil, že mi můj lékař dal nejlepší radu do života po CMP. To je mozková příhoda. CMP mozková příhoda, ano. A to je smích, píše Hana. Ano, ano. Když to, když to vydrží ještě díl, tak nedu eh, to říci, si, máme málo času, ale já jsem měl jednu takovou. Pomlácenou, pomlácenou, osobu, kam jsem bez její příbuzný, do, do tý, na tu neurochirurgii a ten chirurg se ji ošetřoval, říká, vy jste kolega, a já jsem říkal, jo, a říká, dobrý je to, hele, je to jenom mozek, to je blivanina, <laughs> kdyby to, bylo, kdyby to byla mícha, to by byl maléria. Ale tohle mozek sroste. A... Ten mozek je schopen neuvěřitelný plasticity a jako sebe nápravy. A když se mu poskytnou ty podmínky, které e, on potřebuje, jo, smutek nás zavírá před světem a ten mozek potřebuje. Otevřitě. My potřebujeme podněty, potřebujeme uznání, potřebujeme strukturu času, vztahů a e, jaksi, <hlech> svýho počínání. A pokud tohle to ten člověk dostane a navíc to jede ze srandou, pač ty pozitivní afekty... <kled> Dneska se na to díváme tak, že je mm, člověk pozitivně naladěný nebo negativně. A ty negativní lidi mají v podstatě tu filozofii, že <coughs> pořádek na světě je jen tehdy, když chleba padá zásadně namazanou stranou na koberec, pokud možno nejdražší. A e, pokud se tak nestane, tak odhoděj znova, aby opravdu se to povedlo. Takže ty negativní lidi. S tou, s tou zásobou těch negativních emocí se stahují, a my jsme stvořeni do smečky, my jsme stvořeni do houfu. A ten houf taky už je, má uzdravný mechanizmy. A když vy vidíte jako zdravotnice, že ten člověk, který, který čeká pod vás nějakou pomoc a spolupráci, je pozitivně naladěný, tak z vás taky ta pozitivní vazba e, začne svítit a ta spolupráce běží daleko líp. Mně říkali, t, t, když jsem přecházel tu rakovinu, tak říkali, hele, tebe brali jako doktora. Nebrali mě jako doktora, oni se chovali ke všem, ale některý prostě nasadějí na ten obličej t, t, ten <hávý> smutný výraz a... E, a tím pádem už e, jak si ta spolupráce brzdí. Jo. Je pravda, že jste dostal titul jeho osvícenost? To jsem si přidělil. Po, po, ty, měl jsem plánováno, mně se hrozně líbila paní docentka Zemanová, která, když jsme skončili, řekla, já vám především gratuluji, že jste přežil moje léčení. A, takže 33. ozáření jsem nevydržel. Přitom 33. se bohnuli paprsky, takže paprsku mě bylo líto. A já jsem si přidělil titul Jeho osvícenost a dneska už jsem ten, který to přiděluje v ostatním. Jo. A napsal jsem hajku, hajku, která se jmenuje chemoterapie. To je v té sbírce. Já jsem dostala sbírku básní a tady je. Ano, je tam hajku. I když teď zadek těžko zvedám, tak já se nedám, nedám. <laughs> A když tohle ten pacient jako vypálí na toho doktora, na tu sestru, tak je hned lépe. Jo. I když to... Já mám takový úplně čerstvý příběh od jedné pacientky, která je, je již maminka, 70-letá <hým> mladá holka na kole. Se setkala se sedmiletou mladou holčičkou na kole a ta paní upadla a přerazila si něco na pánvě, ale bez posunu jenom tedy ležet. A tahle ta moje pacientka, ta dcera za ní přišla a ten chirurg, ten ortopéd říká: Koukejte, to by srostla, vaše maminka to absolutně vzdala, jo. A maminka ohlásila, že už nebude nikdy chodit a že tohle a A takhle to šlo den a ta holka marně přemýšlela, čím jí rozveselit, až jí doma onemocněli děti, takže čtyři dny nepřišla za maminkou a když přišla pátý den, tak vypadala, jak když jí vytáhnou hrobníkovi z lopaty, až byla urvaná že a, a ufrněná. A ta maminka najednou si uvědomila, že musí být na světě, aby jim pomáhala což ji absolutně zvedlo. Čili ta motivace k tomu, jak se zachovat v té nemoci, je uvědomit si svůj význam a svůj smysl. A já říkám, že je docela chytrý, nejen, nejen ten humor, ale i to jako trošku přerámovat. Jo? Jako říct si, jdu do nový situace, ne jdu do zlý situace. Jdu do nový školy. Jdu do nový školy, ano. Říká psychiatr doktora Radkin Honzák. Děkuji, že jste byl hostem radiožurnálu. Já děkuju. děkuju za váš úsměv a děkuji za vtip o Kardašově řečici. Dneska ho budu s radostí dávat dál. Ať se vám daří ještě mnoha, mnoho let, pane doktore. Děkuju, děkuju a já vám přeju, aby nám narostly tady nějaký hory <hý> do výše. 8 000 metrů, abyste nemusela cestovat až tak daleko. Lucie je výborná od mikrofonu, přeje hezký den, ať se daří i vám.